So Brendan, obou zápasech si budoval, to není špatný začátek. V prvních zápasech jsem měl trochu štěstí a spoluhráči mi dobře nahrávali, takže jsem mohl dát i první gól. Jaký je nakladně tvůj oblíbený spoluhráč? Zatím trávím hodně času s Juriem Repem a Markem Posmikem. Hodně mi pomáhají a také překládají. Poprvé v životě jsi v Evropě, jak si to užíváš? Zatím je to skvělé, nemám si vůbec na co stěžovat. Všichni jsou na mě milí a baví mě poznávat jinou kulturu. Jaký vidíš největší rozdíl mezi severoamerickým a evropským hokejem? Řekl bych, že evropský hokej je více o hře s pukem. Naproti tomu zámořský styl je trochu větší honička, kde se musíte více zbavovat puku a tlačit se hodně před branku. A co Jaromír Jágr? Co ti náš šéf říká? Občas s námi trénuje a prohodí se mnou pár slov. Říkal mi, abych tady hrál naplno, nic nebral na lehkou váhu a i přes jazykovou bariéru se pokusil strhnout k dobrým výkonům další hráče a inspiroval hlavně ty mladší. Pane trenére, domácí výhra s Jihlavou poměrně vysoká, jaké hodnocení vaše tohoto utkání? Ten výsledek sice vypadá pro Jihlavu hrozivě, ale ten zápas byl poměrně vyrovnaný. Jo. Nám výborně zachytal Cikánek, podržel nás v těch momentech zlomových a nám se na rozdíl od zápasů venku podařilo proměnit ty šance, které jsme si vytvořili. Venku si možná vytváříme ještě daleko větší šance a nedokážeme proměnit doma, naštěstí nám to tam padá, takže zaplať pánbu za to, že aspoň doma nějaký gol dáme. Ale říkám, to utkání nebylo tak jednoznačné, jak se zdá výsledek, byl to poměrně vyrovnaný zápas. Tak než první třetinu to nebylo ono, moc před domácím publikem možná měl malinka to trému. Ale pak jak tam dal ten gol, tak ten jeho výkon se zlepšil a pak hrál výborně, jako hrál minulý zápas v Budějcích, tam hrál taky výborně. A Dastak, to je stálice, že na tom, jeden z pilířů toho týmu, takže to, že boduje, je fantastický, bylo by dobrý, kdyby se k němu ještě přidali další hráči nějaký.